přesně 11 hodin a já vás vítám u zpráv. Závěr pracovního týdne přináší tato témata. Komunisté zřejmě podpoří prodloužení nouzového stavu, mají ale řadu podmínek. Nejméně nově nakažených od 8. února. Uvolnění by mohlo přijít po Velikonocích. Klíčová dohoda o distribuci vakcín. Evropští lídři se shodli na nových pravidlech. Komunisté nejspíš podpoří prodloužení nouzového stavu o 14 dní do 11. dubna. Menšinový kabinet Andreje Babiše přitom žádá o 30 dnů. Komunisté si navíc kladou i několik dalších podmínek pro to, aby ruku pro prodloužení nouzového stavu zvedli. Napínavé jednání sleduje přímo ve sněmovně reportérka Renáta Bohuslavová. Renáto, dobré dopoledne. Jaké podmínky si komunisté kladou? Hezké dopoledne. Tou nejzásadnější podmínkou, která byla dnes dopoledne komunisty na tiskové konferenci řečena, je zrušení uzávěry okresů. Komunisté by chtěli, aby uzávěra tady, pokud už musí být, byla na úrovni krajů. Kraje by to podle nich zvládaly mnohem lépe a situace by uvolnila ruce, řekněme, policistům a hasičům a mohli by podle nich pomáhat především v nemocnicích, kde jsou potřeba. Mezi ty další dlouhodobé podmínky patří například brzký návrat dětí do škol nebo zajištění masivního očkování, což se podle nich vládě stále nedaří. Pokud komunisté vládu nakonec nepodpoří, je tu i další řešení. Piráti a STAN jsou ochotní jednat o prodloužení nouzového stavu například do Velikonoc. Je tato varianta stále ve hře? Ano, před malou chvílí skončila tisková konference právě Pirátů a Starostů, kteří na rovinu řekli, že prodloužení, tu vládní variantu prodloužení nouzového stavu o 30 dnů určitě nepodpoří. Nepodpoří ani prodloužení tedy nouzového stavu o 14 dnů, jako jsou ochotní to tedy za nějakých podmínek udělat komunisté. Ale řekli, že kdyby došlo ke kolizi a hrozilo by, řekněme, to, že by se zásadně rozvolnilo ještě před Velikonocemi, tak jsou připraveni sednout ke stolu, zahájit jednání tedy a vytvořit jakýsi nový, řekněme, nouzový stav, který už by tedy podpořili. Kladou si tam také nějaké dílčí podmínky, ale je to taková trochu paradoxní situace. Uvidíme ještě, jak to ve sněmovně dopadne dneska to jednání. Nejmenší